jsem byl teďka 3/4 roku homeless. Jo, až takhle, jo. Takže zajímavá zkušenost. Počkej, jak homeless, co to znamená? Jakože... No, jakože jsem neměl home. Jako v Praze tady. No, no jako nikde. Aha. Já jsem si řekl, že chci svůj byt a že si na něj jako počkám. Měl jsem pronajatý byt, hrozně pěkný, velký. Ale ve výsledku jsem tam trávil tak málo času, že jsem si říkal, OK, tohle ne. Tohle by nešlo. No a tak jsem, plánoval jsem si koupit byt a řekl jsem si, že mezi tím, než si ho jako koupím, tak, že to nějak jako budu punkovat. Mm-hmm. No a tak jsem to punkoval, no. Takže jsem vyzkoušel asi jako všechny různý Airbnb a spaní různě po kamarádech a v ofisu a všechno, co jde. A kam si dal věci? V kanceláři jsem si nechal, tam jsem si vyhradil jednu místnost. Ještě dneska tam bohužel mám pár věcí, tak je musím vystěhovat. Ale už někdy od začátku března, tak mám byt. Mm-hmm. Ale abych se přiznal, tak jsem to úplně moc neposunul. jsem se inspiroval Stevem Jobsem. Jsem si tam dal madraci a nastěhoval jsem tam všechny věci a zatím tam nic nemám. A je to až na takový úrovni, že jako ze stropu, tak mi místo světel kouká jenom ty kabely, takže když přijdu v noci, tak si tam musím svítit telefonem. Jsi tam měl dát aspoň žárovku, hele. Prosím tě, ale... myslím, že na Čekranci jsem čet, že jste měl tržby asi 360 milionů, ty vole, minulý rok, možná si pořiď aspoň světlo, ty vole. Já jsem to psal na Facebook, že je to super jako vidět ty výsledky za sebou, ale vzhledem k tomu, že já v té době, když jsme to jako oznamovali, tak že já jsem jako homeless a další dva spoluzakladatelé, Pavel s Martinem, tak bydlej spolu v jednom bytě. že to je jako poměrně zajímavý, no. To zase do těch zpráv nedostane tohle vždycky, ale informace. A asi to nikoho nezajímalo teď, já nevím. Ne, to tam musíte napsat, ale to by zajímalo všechny, ale to je vtipný. Bych tě představil, ty Semik, je to lyžař, homelessák. teď už právě nejsem homeless, teďka jenom jako čekám, až si ten byt zařídím, ale jde to pomalu. Teď je ten home, je teď koles. Tam chybí. Home je empty. Home je úplně empty. To je hustý, no. Prostě to je ten lifestyle, no. Člověk, jako když asi takhle cestuje, nebo prostě je furt pryč, tak to je... A já tam hlavně chodím jenom spát, ale mám hrozně hezký jako návrh toho, jak ten byt bude jednou vypadat. A zítra mám schůzku a jdeme řešit, budeme to objednávat kuchyň a nějaký další věci. Světla, aby tam nekoukali jenom ty kabely, ale jako nějak na to nespěchám a zjistil jsem, že to není něco, co by mě jako udělalo podstatně šťastnějším v tom životě, že radši jako... Jaký to bylo, když jsi teda jako nebydlel doma? Ty jsi přiletěl odkudkoliv a řešil se najednou, jako kde budu bydlet. A musel jsi předtím plánovat, jako, že tak to bude buď u kamaráda, nebo někde na Airbnb, nebo v hotelu, nebo... No, přesně tak, jako když jsem, tak já cca polovinu času trávím v Čechách, polovinu někde jinde. Mm-hmm. Když jsem v Americe, tak tam máme firemní zázemí, takže není problém, jako, nebo jsem v hotelu. Mm-hmm. A když jsem byl tady, no tak pro mě jako to, ten last resort, tak bylo to, že jsem byl v ofisu. Mám poměrně velký ofis a spal jsem tam. Přiznávám, hodněkrát. Na pohovce. No jasně. Ale jako nevím, kolik jsem dal těch tripů za ten, bylo to skoro rok to trvalo, no. Od května do března. Tak jsem dal těch tripů poměrně dost, no a po každý jsem to vymyslel nějak jinak.
Občas jsem si pronajmul jako na týden, na 14 dní nějaký Airbnb nebo něco. Občas jsem to neřešil. Nebo jsem třeba na víkend jsem měl radši do Alp si zaližovat, než abych tady bydlel někde. To. Bydlel, zkoušel jsem nějaké jako bizáry, protože třeba ty jsi, když jsi mluvil o Japonsku, já jsem se vrátil z Japonska a tam máš takovou tu možnost bydlet v těch kukáních, nebo těch, jak jsem říkal, kapsule, že jo? Když jsem byl v Japonsku, tak jsem bydlel v tady té kapsle. Ale největší bizáry v Praze, tak... to bude nějaký... Ne. Hostel u Myšáka, ty vole, ne? Není to tak hrozný, ale to, jak je na Rohanském ostrově ta loď, tak jsem pár nocí dal v té lodi. Aha. To je jako houseboat, nebo něco taky? No. A to vypadá moderně, ne, ale... No, úplně moderní to. Ne. Se to, myslím, Rohanboat, nebo něco takového. Takže se tady podíváme na to, jak to vypadá. Jo, to, no. Takže ten první? Zkus. Ne, že mi to objednáš, ty. Že bych tam šel dneska. Místo mojí madrace. Ale nevypadá to špatně na druhou stranu. Když se podíváme na ty fotky. Počkej, tak dej fotky, ne? Je to úplně loď. Já myslím, že to je jako houseboat úplně. Jo, to je ono. Jo, hal, ty tam spá, hele, to je dobrý. Teď tam máš všechno. To je jako vás konflu, ne? Já bych jenom chtěl říct, že ne vždycky všechno vypadá tak jako na fotkách. No jasný, tak... Takže to je dobrý doporučení, vole. pro ty, co hledají ubytování v Praze. Rohan Houseboat asi. Až teď s pilotem, ty vero. A přemýšlím, jestli ještě jsem dal nějaký jako jiný bizáry. Já jsem se hodně snažil, aby to vždycky bylo blízko tomu ofisu. Yeah. Abych to měl... Jste v Karlině, nebo kde jste? Jo. A teďka vlastně ten byt, který mám, tak mně přijde, že už jako nejde bydlet blíž. Já jsem, když jsme designovali office, tak jsem si hrál s takovou jako hypotetickou myšlenkou, že bych měl jako v rámci toho officeu byt. Jsem rád, že jsme to nerealizovali. To bylo trošku bláznivý. Ale bydlím jako nejde bydlet blíž. Bydlíš naproti. Nebydlím hned jako vedle. Jo. A když vyjíždím z garáže, tak hnedka jako úplně nalepená na to je garáž našeho ofisu. Takže jenom přejedeš. Jenom se vlastně otočím na chodníku. Jasně. Ani nevědu na silnici. To už by se skoro vyplatil mít ty koloběžky, že jo, do toho lajmu. No tam máme, no. Ale ne, mám to 20 metrů. Tak to je jak my, no. Já jsem měl původně, když jsem bydlel tady u nás, nebo když bydlím tady, tak já jsem vlastně neměl obejvák, já jsem měl pracovnu spojenou s kuchyní, protože jsem prostě pracoval doma, že jo. A najednou mi pak nějak jako úplně strašně jeblo a musel jsem to jako už předělat, protože už jsem to jako v hlavě nedával, takže když jsem to jako odstěhoval pak nahoru, v opatroveš, udělal jsem si tam kancelář, tak najednou takový ty jakože tendence, že já nevím, jestli sobota 5 odpoledne, měl bych jít jako třeba ven se proběhnout nebo něco takového. Tak jsem místo toho radši pracoval, že? Protože jsem to prostě nevěděl, jako kde je to stopka. Pak bylo 11 večer a pořád jsem byl za tím počítačem a neuměl jsem jako s tím přestat. No. S tím nemáš problém? Nemám, já si myslím, že to dokážu rozlišovat poměrně jako dobře, ale to, co se mi hrozně líbí, že jako, když si vzpomenu, tak si můžu odskočit domů pro něco. Nebo když jsem třeba doma, tak já toho doma moc nemám, že mám tady na tu madraci. A tak když se mi to tam úplně být nechce, a tak my hodně děláme akce v STRV. No tak si ještě odskočím zpátky na akci se podívat. A mám to hrozně blízko, takže mě to vyhovuje. A pro mě ten čas strávený dojížděním, tak je... jako nula. Zabitej. Nebo někdo si aspoň třeba u toho čte nebo něco dělá a dokáže to nějakým způsobem využít. Ale já jsem to nikdy nedokázal využít a teďka jsem rád, že to mám takhle nasetapovaný hezky.